Hostem dnešního podcastu je Tomáš Vránek, CEO společnosti ICE. A bojíme se o automatizaci a inovacích průmyslu, jak opravdu žít firmní hodnoty a proč dávat raději děti na techniku než na práva. Vážení posluchači, nový díl na lidských zdrojů, zdraví vás Matěj Matolín. A je tady Jose z Good Callu a máme tady zácného hosta Tomáše Vránka, CEO společnosti ICE Industrial Services. Čau Tomáši. Ahoj, dobrý den. Čau, tak díky, že jsi přišel, dneska se budeme bavit, no jako už několik posledních dílů, taky trošku automatizaci a budoucnosti práce, ale nejenom zase, aby jsme to jako to, to úplně nepřehltili. Než se do toho pustíme, nějaké novinky, Jose, co u tebe novýho? Tak novinky, tak měli jsme velký že, Recruitment Academy Awards, určitě to byl rekordní rok, vyhlašovaly se zase různé kategorie a určitě se pozveme rekruterku roku a Slovensko i Česko možná, uvidíme, jak nám to vyjde, tak si určitě se pozveme do dalšího dílu a budeme je zapovídat. Skvělý, skvělý. Co u tebe? Hele, já jsem se nedávno vrátil, nedávno, předevčírem jsem se vrátil z akce HR mezi Meziřádky, to byla prosím tě, HR konference, ale ta byla na Jižní Moravě, což na tom bylo to zajímavé, vinařství u kapličky, takže večer to, takže jako přes den neomezená konzumace vína, a večer cymbálka, slihovice, takže jako bylo, to, bylo to, hodně výživný, hodně výživný. Já tě přebiju, za dva týdny jedu pracovně do Kosova, takže tam ještě nevím, co se bude dít. Takže tak poprvé to... jedu do Kosova pracovně. Tak tam A... možná i na HR akci vytáhnou kalašníko, že do stropu, ne? A... Něco podomí, co to máš, tebe čeká tě nějaká... My jsme se teď vrátili z Ukrajiny po třetí, takže... A... Řešíte tam nějaké pracovní aktivity? Rádi bychom tam dodávali naše 3D tištěné stavby, a rádi bychom se podíleli na rekonstrukci Ukrajiny prostřednictvím 3D tisku betonu, to je takový náš, taková naše významná inovace posledních let a, a vy jste říkali, že se budeme bavit o automatizaci a Vždy. to je vlastně to téma. Uh, moje oblíbené, já jsem v tom uh, dost militantní, když teda být v něčem militantní v uh -huh. souvislosti s Ukrajinou yeah. není jako úplně uh, cool vyjádření, ale uh, vlastně mnoho lidí říká, že automatizace bere lidem práci, ale když se podíváme třeba na stavebnictví, tak tam je krásně vidět, že ty lidi naopak nejsou a v podstatě všichni naši zákazníci, uh -huh. pro které dodáváme, tak všichni říkají, že, že nemají dost lidí, takže ti, kdo říkají, že automatizace bere uh, lidem práci, tak. Uh, neví, o čem mluví, protože automatizace ta s tou přidanou hodnotou a to, co by měla tady ta republika dodávat do světa, je právě ta technika, to, co na, v čem máme ten background na ta, ta historie česká strojírenská počínaje Karlem IV. Když se podíváme, tak je na začátku minulého století, že byla Československo světová strojírenská velmoc, takže tohle je to, co by, my bychom měli dodávat do toho světa. Za to bych a... řekl možná amen. Jo, <laughs> pojďme jo. Teda, možná A vlastně úplně na začátek, ať uděláme takový dobrý intro k tým na, uh, firmě. My, my jsme, nelidské zdroje, takže samozřejmě automatizaci máme rádi, jo, jo, jo. A, ale možná to máš, kdybych mohl celkově říct, řekl si 3D tisk betonu, ale celkově, co ICE teda dělá, já vím, že je to největší jako automatizační tým vůbec tady. Jako Vy jste pozbírali republice. mraky cen, firma roku a jako opravdu jako hodně známá firma v oboru, tak jenom to řekni prosím posluchačům. Ne, nejsme teda největší firma automatizační v republice, máme největší tým programátorů v republice, jsme silní ve vývoji softwaru, ale šikovných automatizačních firm Republice je, je víc a jsou i větší než my, ale my jsme na trhu řekněme teprve 10 let, nejsme na trhu jako řada z našich konkurentů, my je nebereme jako konkurenty, ale firm soboru, který jsou od té revoluce těch 30 let a, a více navazují na nějaký zase strojírenské podniky v Čechách předtím. A my jsme založili firmu s partou přátel, byli jsme asi čtyři na začátku. Teď máme deset let zhruba od, od našeho založení. V tuhle chvíli máme něco k půl miliardě obratů, směřujeme k miliardě a, a, a víc. A automatizujeme výrobu, primárně strojírenskou výrobu, ale vlastně tím, jak sledujeme ty trendy, kam, kam se to vyvíjí ten svět a budoucnost práce, jak říkáte. Tak já jsem takový uh, evangelista, uh, jako toho, že by. Uh práci měli dělat stroje, že stro, zejména tu strojovou práci by měli dělat stroje. To, co se tady zavedlo v průmyslové revoluci, no možná už, možná už když začala robota, možná už v zemědělské revoluce, kdy vlastně ty svobodní lidé, homo sapiens, se mm. začali obdělávat ty pole od rána do večera na místo prostě nějakého svobodného života, se přikovali k jednomu místu, buď to bylo pole, nebo, nebo fabrika pozdějc, a tam začali plnit strojovou funkci tak já si myslím, že v roce 2023 je na čase přemýšlet o tom jak by zase homo sapiens dělali práci na kterou jsou zkonstruovaný to je nějaká kreativita mm -hmm. nebo nějaká mm -hmm. jako řemeslná zručnost kterou jim dovolují jejich ruce a to stoupnout si k nějaký krabici a něco do ní dávat od rána do večera si nemyslím, že je jako lidská práce ačkoliv různé organizace a instituce bojují proti automatizaci stejně tak jako se bojovalo proti strojům před 200 lety. Nebo proti kalkulačkám. Přišly kalkulačky, jak byly protesty učitelů matematiky. Byly protesty proti bankomatům, že bankomaty berou bankovním úředníkům práci a vidíme, teď, že to je holej mm -hmm. nesmysl. No a já bych byl rád, kdyby kdyby jsme právě my jako lidi tvořili ty stroje a my, my dělali tu, tu, tu práci s tou vyšší přenou hodnotou, případně byli v nějakých službách a využívali toho blahobytu. A to, co já si myslím, že není správně, je, že vlastně i ta ekonomika České republiky, která po revoluci se stala vlastně subdodavatelskou ekonomikou, v podstatě ty zahraniční zkušený firmy, bohatý, velký, celosvětový, využili jenom toho, že vlastně tady byla levná pracovní síla uprostřed Evropy, v civilizované zemi, ze strojírenskou jako tradicí, to byl dar z nebes a v podstatě ta česká společnost dobrovolně vyměnila jako nesvobodu politickou za nesvobodu vlastně ekonomickou, kdy jsme se jako udělali ty hranice z těch hypoték a podobně. A já si myslím, že bychom měli postupně jako přestat, že už teď jsme se trošku zmermomocnili po té revoluci a už bychom mohli začít jako přemýšlet, co dodávat sofistikovanějšího hmm, hmm. A tady mě třeba, jako jestli si můžu postěžovat, chybí třeba podpora státu toho technického školství, který tady má obrovskou tradici. Vždycky, když jsou byly nějaké velké investice do, řekněme, průmyslu ve střední Evropě, v Evropě, tak u to byly šikovné české firmy. A jenom, jenom, že jsme třeba neměli tolik odvahy tam dodávat větší část nebo založit víc těch firm a všichni po revoluci... Nikomu to nevyčítám, jo, nebylo asi, jako by nikdo ne nevěděl, jak to dělat líp, nekritizuju, nevím, kuponovou privatizaci, prostě to nějak proběhlo, s tím už teď nic nenaděláme, ale třeba zpětně, když se na to koukáme, tak jsme možná mohli jako založit víc těch soukromých firem a víc dodávat těch sofistikovaných celků, než prostě se stát jako těma plničema těch zahraničních, jako chytrých firem, dobře, něco jsme se naučili, a já bych teď chtěl vlastně i v s mojí firmou nebo s naší firmou být ten, kdo tu automatizaci tvoří, ten, kdo ty stroje tvoří a potřebujeme k tomu ty lidi. My jako firma nemáme žádný stroje nebo máme minimum strojů ve srovnání s výrobníma firmama. My nejsme jako primárně výrobní firma, ale jsme projektová firma. A teď pro mnoho podniků v současných Vlastně oni se přetvářejí z výrobních firem na ty projektový. Proč? Protože musí tak intenzivně inovovat, že vlastně každý jejich projekt, každá jejich výroba je vlastně projekt zavádění nového inovativního výrobku. A v podstatě je to jedna inovace za druhou. Už to hmm. není jako tady nějaký prostě výrobní strojní výroba, kdy leju železo prostě 300 let v kuce, yes. furt stejně, ale. Ty, ty, změny jsou tak, tak rychlí, že ty inovace musí být tak rychlí, že vlastně i ty výrobní firmy se stávají projektovými firmami. Hmm. Hmm. Já bych řekl možná, že to o tom já vždycky říkám, že jo, určitě tě nebude bavit život, když budeš dělat práci, kterou za tebe může dělat robot. Tak děláš prostě robotní práci, že jo, prostě. A to, to neznamená, že musíš být u pásů, ono to znamená, že jsi programátor a děláš blbou programovací práci, že jo, v já, programování. Já jo. to řeknu hodně zjednodušeně. Teď je třeba práce. Hodně lidí říká, že, že třeba na to nemají, nebo si nevěří, že by mohli dělat prostě nějakou sofistikovanou práci. Robotika je pro ně jako scary, děsivá, pardon. Tak my máme akademii, která vlastně z, třeba z řadového udržbáře, udrž, udělá udržbáře robotů. A já hodně, když mluvím na konferencích, tak říkám, když vidím, co jsou schopní moje děti od, od věku už z pěti let na mobilu, jak si můj pětiletý syn v Minecraftu kraftí věci, o kterých mě se ani jako nesní, tak si myslím, že není až tak těžký se třeba naučit programovat mm -hmm. toho robota. a Nemluvím třeba o nějakém sofistikovaném programování. Jo? Ty, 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 firmy těžko naproti techniky. dneska, prostě ten low-code programming a tak dále jde naproti tomu, že i tu pokladní relativně rychle, my to děláme podobně s Microsoft Akademí, že přeškolujeme takhle lidi vlastně a nemusí prostě kódovat Pythonu, že jo, v kódu, prostě jenom vlastně jako nastavujou a to už je to programování, ale stejně jako v tom Minecraftu, že jo, taky se to kliká, nepíšeš to v konzoli někde, prostě klikáš, klikáš, mm -hmm. A to už je to programování. Je to, je to přesně tak. A jít trochu jako naproti té technice, a to jsem, to jsem říkal, že si myslím, že by měla být trochu větší podpora od toho státu to technické vzdělávání uh, nějakým způsobem podporovat, když to vidím tady kampaň Pojď hrát hokej, uh, jsme viděli asi jako všichni, ale kdo z nás jako viděl jako skutečnou reálnou podporu jako technického hmm. vzdělávání, všichni o tom mluvějí před volbama, ale já za 20 let v automatizaci v průmyslu jsem jako nezaznamenal nějaký nárůst uh, prostě zájmu mladých lidí o tu techniku a přitom ta technika může být krásná, je krásná, může být krásná jako pro mnoho lidí, kteří si to nedovedou představit. Všichni chtějí na ekonomky, všichni chtějí jako na práva, protože z nějakého důvodu nabili dojmu, že to jsou ty obory, které je uživí, ale právě ta technika by je nás jako, jako stát měla uživit, protože Uh, jsem si dal tu práci a studoval jsem nějakou epigenetiku a tady ty věci, jestli jako skutečně je možný, že máme techniku v genech a jsem přesvědčený, že, že ano, že, že Češi mají historicky podle toho, že tvořili nějaké strojírenské hmm. technické hmm. jádro Evropy, takže tu techniku, že pro tu techniku máme větší talent než než třeba jiný stát. Hmm. No, já bych na to ti řekl asi dvě věci. Jo? Jedna je, že teda chtít od státu, aby strategicky něco podporoval, myslím si, je, je jako v našich podmínkách příliš, protože když stát není ani schopný zajistit, jako zareagovat na populační křivku a zajistit jako dostatek míst na středních školách, tak na to, aby něco jako strategicky ještě rozvíjel, to si myslím, že je úplně jiný level. Ale to je jenom spíš takové, jako moje, moje, možná takové povzdechnutí. Ale já spíš přemýšlím, jako do jaké míry ty lidi nebo děti, nebo teenagery, kteří se o tom rozhodují, vidějí jako kvalitní příklady, protože přece jenom ten průmysl, když si vezmu, jak tady, já nevím, ještě před pár lety vypadal a já sám jsem dělal jeden čas ČKD kompresory, což bych jako, byl zážitek, to bych nikomu nepřál, jo? takový ten opravdu zkostnatělej systém řízení, takový jako papalářsko zastarelej. Pak tady zase mont, byly montovny, to bylo jenom o té jako nižší hodinovce, že neměli tolik jako příkladů před očima, jako třeba mají v Německu, kde máš přesně tady ty jako středně velký rodinný výrobní firmy, sofistikovaný, úspěšný, který ten průmysl táhnou. Tak jestli tohle, a, jestli vidíš ty sám nějaký posun v tomhle, jestli ten průmysl náš se trošku z takových těch jako tady máš modráky a stojí mašiny a moc nad tím nepřemýšlej, jestli se dostává do něčeho taky jako sofistikovanějšího. Máš naprostou pravdu, Mati. Pomalu se to mění. Ano, nejsou ty vzory, nejsou, protože ty montovny, který teď byl v hospodářských novinách před nevím, rokem, článek, kde se ptali ředitelů tady těch výrobních subdodavatelských závodů, Jestli jsou montovnou, a všichni říkali, jako, že nejsou, yeah. že oni přinášejí tu přidanou hodnotu. Já si myslím, že pravda je trošku někde jinde. To, co se mění, protože to jsou naši důležití zákazníci, tímto je zdravím, snad se jako jich moc nedotknu, a v některých z těchto závodů se to mění v tom, že se stávají jakoby cen inovačními centry vlastně celosvětově. Jo, takže minimálně dostávají prostor něco vyvíjet. Není to často, ale je to a je to čím dál, řekněme, častější. Takže i tam si myslím, že to ukazuje, řekněme, toho inovátorského technického ducha Čechů a České republiky. Myslím si, že by to mohlo být častější a já myslím, že by měli teď jako zavelet právě ty, ty rodinný podniky, který zase teď mají jinou disciplínu a to je vlastně generační výměna těch otců zakladatelů po revolučních, který byli po té revoluci v těch 30. svých 30, 40. 50. letech. A teď to musí předat těm dětem, což je jakoby velmi těžká disciplína. A v tom Německu to právě probíhalo o ty dvě generace dál, kdy tam nejdřív byla ta generace po válce, která prostě jako věděla, že musí prostě makat od rána do, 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 do večera, aby se uživila. Potom byla ta druhá generace vlastně těch našich otců nebo těch ty ročníky, nevím, který se narodili někdy v úprostřed té války a, a ty zase ještě pořád uměli makat a potom už ta, ty, ty, děti, ty vnukové těch zakladatelů už žili v tom blahobytu a už třeba nevěděli, jak s tou firmou jako naložit. A tam byla tady ta disciplína tohle nástupnictví a to je teď v Čechách je, má to svoje specifika, asi bych tady neza, ne, nezabředával do nějakých jako detailů, ale určitě, určitě si myslím, že i, i, i já se o to snažím s naší firmou nějakým způsobem inspirovat. A myslím si, že že by měly inspirovat všechny ty firmy, které nějakým způsobem mají kontrolu nad svým fungováním. Ale pořád tady tyhle ty ceřinné společnosti těch zahraničních matek. Mají poměrně velmi omezený to fungování a nemůžou si asi až tolik dovolit jako podporovat ten rozvoj těch lidí a toho týmu v té tý České republice, protože vždycky se v jeden moment v té zahraniční jako mace jako změní nějaké ve ve vedení a oni řeknou, hele a dost, tady už jste si hráli dost a, a teď tady, tady zase vyrábejte spořádaně a nebo vás přesuneme do Bulharska, což jako zažívám jako v diskuzi s nějakým jako středním managementem hmm. v těch závodech jako denně a o to větší to klade, já si myslím, že takovou jako na, na, nároky na, na ty majitele český a těch českých firm, který by měli jako nést trošku ten pra, prapor té České republiky a říct, pojďme to dělat jako jináka. A ne, ne, ať ať nech pro nás není jako jediný rozhodování uh, prostě maximalizace zisků a pojďme tady vyměnit ty lidi u toho pásu protože to je nemorální sem vozit zaměstnance z Mongolska, protože to je novodobí otroctví, ale pojďme prostě tady si to automatizovat, pojďme si to třeba udělat vlastníma silama, pojďme si tady najmout nějaký konzultanty, který nám řeknou, jestli to nejde dělat jako i, i morálněji. Samozřejmě, že ta firma si na to musí jako vydělat, ale třeba to, ne, třeba to může být v nějakém dlouhodobějším horizontu, že, že, že ty peníze, ty zisky třeba nemusí být tak krátký, že nemusíme teď jako jenom nakupovat firmy a prodávat je, ale že můžeme třeba tomu dát nějaký jako morální rozměr, nějaký jako dlouhodobosti a nějaký inspirace. A třeba, třeba tady podpořit nějakou školu, od základní počínaje střední, vysoký, my, my třeba podporujeme, my jsme se tady dali už dlouhodobě podporujeme základní školu experimentální, jmenuje se škola na radosti ve žďáru nad Sázavou, vysoký školy podporuje každý, protože, proč, protože jim z toho padají vysokoškoláci, Jasně. tak to je zase jako by s tím zájmem, jako rychle vydělat, rychle mít ty pracovníky, ale... Pojďme podporovat ty základní školy a pojďme přesně, Matěj, jak si říkal. Jo, je to takový povzdech, že školství se od dob Marie Terezie jako nezměnilo, to není kliše. Jsou, jsou na to studie, když se vezmou když osnovy z té doby, z toho roku nevím, 1780 a dnešní osnovy, tak. Ty jsou v podstatě stejný, jenom se ty předměty jinak menují a jinak se jmenují uh, ty školy, ale jinak jako, to je hodně podobný. Tak pojďme, pojďme se zaměřit, pojďme podpořit ty, ty, ty základní školy, pojďme dělat jako něco, z čeho nám uh, vlastně ne, nekouká krátkodobý zisk a on se nám dostaví ten zisk, díky kterýmu budeme moct víc podporovat ty školy střední, budeme mít víc, víc peněz, který třeba vrátíme do té společnosti a ta ta společnost bude celkově úspěšnější. Ale to už se z představuje. Yeah uh Není to něco, o čem chtějí třeba jako diskutovat globální společnosti s vedením ve Spojených státech to, jak funguje školství v České republice? No jasně, to, to, je jasný, ale nemůže pak být riziko toto, kdy, já, jako, když já jsem byl v průmyslu a to, co se hodně dělo, je, že do Česka se vozila víceméně ta výroba s tou nejnižší marží, protože tady potřebovali tu levnou pracovní sílu, zatímco ty sofistikované výroby se nechávaly v té mateřské zemi. Nemůže být riziko, když se tady ty fabriky jako půjdou cestou automace, že oni si řeknou tak my si ty roboty to si můžeme jako klidně postavit u nás v Míchově, to jako nemusíme vozit sem k vám? To tak je, ale proto by Česká republika měla být ta, která ty stroje jako tvoří, vyrábí a dodává do celého toho světa. Nevím, jestli to je dobrý příklad nebo špatný, ale Švýcarsko vyrábí hodinky jako taky ne, aby vědělo, kolik je hodin, ale aby je vozilo po celém světě a já jsem přesvědčený že Česká republika má nejlepší předpoklady proto se tím Silicon Valley stát a teď nevím kolik je že lidí v Silicon Valley nebo kolik tam je těch těch zaměstnanců řekněme třeba plácnu milion tak Česká republika má 10 milionů to už není jako rozdíl řádu to jako mi nám nic nebrání v tom být Silicon Valley vrhnout se na ty inovace a ten náš třídatinsk betonu je vlastně jeden z příkladů toho, že to jde. Já jsem jednou stejně takhle, po, jako, jako vy, poslouchal podcast s Davidem Pavlíkem, který vlastně člověk je z jedním z nejpůsobivějších CV v republice. SpaceX. Dělal SpaceX, Netflix, Microsoft a podobný. A ten v tom podcastu říkal, Češi musí začít dělat jako skutečný inovace, ale o těch inovacích se tady často jenom mluví, jo, a nikdo si nedovede představit, že ta inovace je těžká práce, to všichni si to představují tak jako, že tady něco vymýšlíme, že nás něco osvítí, tu inovaci je potřeba si odpracovat, my jsme si dali tu práci, že jsme vlastně tři měsíce zkoumali všechny obory lidského snažení a hledali jsme, kam můžeme použít tu naší průmyslovou automatizaci mimo ten průmysl, který je to automatizací saturovaný, obzvlášť automobilový průmysl. Hmm. A vyšlo nám stavitelství, stavebnictví. Jo, stavebnictví. Stavebnictví je v podstatě stejný jako před sedmi tisíci lety, že se nosí kvádry různých velikostí, tak jako se stavily pyramidy, tak teď se staví domy, kdy vlastně v rukách zedníci nosí cihly, pokládají je na místo, to není, že ho říká se Industry 4.0, to je prostě přenos řízení do cloudu, ale stavebnictví do značné míry je jako nula nula, protože se to staví velká část těch staveb, ne všechny samozřejmě. Jak pyramidy, ale z menších je, je, to tak, ta cihla existuje, protože se dobře nosí v rukách a kolik domů hmm. je, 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 z cihel. Takže my jsme chtěli vnést, řekněme, nějakou část automatizace do, do stavebnictví. Prosím vás, kdo jako mě chce chytat za slovo, tak samozřejmě to zjednodušuju velmi tak jako, aby to znělo trošku jako extremisticky, aby se o tom dalo dobře přemýšlet, samozřejmě to má svoje niance, ale je to, je, to, je to, typický příklad toho, že jsme se teda z toho průmyslu dostali do třeba stavebnictví a těch oborů je, je řada. A... Můžeš jmenovat ještě nějaký, kdo si myslíš jako číslo dvě po stavebnictví by bylo? No já si myslím, že třeba i jako zdravotnictví, No zajímavý je zemědělství. Jo. Zemědělství je velmi automatizovaný odvětví, on to málo kdo ví, ale uh, jsou, jsou studie, jsou vlastně studie. Když se podíváte, vyhledáte si na, net, na internetu, jak rostla produktivita odvětví nebo efektivita, efektivita odvětví od roku 50 do, dnešního, do dnešní doby. Tak v podstatě manufacturing prostě raketově roste. Je to zemědělství, jako hodně hmm, roste ta hmm. efektivita a, a například to stavebnictví je, je je obor, kterému efektivita klesla od toho roku, jako 1950. Hmm. A zemědělství, když se podíváte, necháte si vyhledat na internetu automatizace zemědělství. To Izraelci, jsou, ty v tom frčej. Fantastický stroje, uh, od dojení hmm. krav, hlazení krav, hmm. drbání krav. No dneska de facto i, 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 i drony, který zjistí, jabko je zralý, nezralý, utrhnou, neutrhnou. A tohle je jako, jako pěkná filozofická jako zamyšlení, jestli to je správný nebo není správný. Já vím, že to je strašidelný, umělá inteligence je strašidelná, ale to lidstvo jako nebude mít jako jinou cestu, to lidstvo nikdy, jako budeme proti tomu protestovat, napíšeme do na internetové diskuze, jak to není správný jak, jak skláři nebudou mít co žrát a podobně, ale nikdy se dobrovolně nevzdáme našeho komfortu a pokud budeme mít na výběr, tak vždycky jako zvolíme ten stroj, vždycky zvolíme cestu autem oproti cestu cestě na koni a vždycky jako zvolíme to, když jako se to bude týkat nás, tak vždycky jako zvolíme to, že my nebudeme ten robotem robotit jako tě, co budeme hmm. podávat ty věci do těch strojů a s tím je potřeba vlastně kalkulovat a pokud chceme mít jistotu té práce, pokud nechceme, aby jsme byli ti, kdo budou nahrazeni tím strojem, tak musíme být ti, který vlastně dělají tu přidanou hodnotu. A ona nemusí být jako velká. Já si myslím, že, to, že by to mohl, mohl být návrat prostě řemesel. Jo? Že budou, budou ty vyrobený třeba židle jako roboticky, nebo už samozřejmě jsou, hmm. ale budou, budou o to cenější ty židle, které Budeš tu autentickou, která, kterou, která je vy, vy, reálná. ten truhlář, jo. Kolik je, kolik je řemesel, který jsou nedostatkový? Všechny řemesla jsou nedostatkový. Všichni svářeči, všichni, všichni klempíři, protože všichni chtějí prostě sedět za tím stolem a nebo chtějí prostě dělat tu jednoduchou práci, protože si nechtějí třeba, a já jsem byl stejný, já jsem si nedoved jako ve svým dětství představit, jako co budu dělat. A tady zase, na, na, nebo když jsem byl teenager, já jsem neměl tušení, jako co sám se sebou. A tady si myslím, že by měla být jako renesance těch jako řemesel, ty ruční práce, a to by měli ty rodiče jako dovést ty, ty své děti, kluky a holky k tomu, ale hmm. podívej se, tady, nevím, truhlařina je krásná práce, Uh, jakýkoliv řemeslo, může to být kadeřník. Kadeřník nebude, nebude vlastně nahrazený asi velmi brzy robotem. Je to, je to třeba tvrdá práce, musí si už zase kuchař, číšník na úrovni, Jo, číšníci, kteří jsou kuchaři, kteří jsou na úrovni, já jsem byl teď v restauraci, uh, přišla číšnič, uh, číšnice a položila nám tam víno a, a vývrtku, ať si to otevřem sami, říkám, kam se kam se ztratila kam kam ta řemeslnost uh, jo, ze všech oborů, takže já si mm -hmm. myslím, že ti, co dělají svou práci profesionálně a na úrovni, tak se nemusí bát jako toho, že budou bez práce a já, já si myslím, že bez práce bez práce by, možná to bude jako zase dlouhý diskuzi, možná jako, jako urazím, ale bez práce by měly být ty, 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 lidé z toho Mongolska, který sem agentury dováží, aby tady pracovali v těch závodech. U nás je ždáře továrna, která má 700 lidí a z toho je 500 jako agenturních zaměstnanců. Jakou má přidanou hodnotu ta továrna pro, pro ten žďár na Cázovou, kde vlastně žádná s firem automatizačních a jsou tam asi čtyři ždáře nedodávala žádný stroj a jenom to jako využívá jako tu lokalitu zaplatí to tam nějaký jako drobný ale vozí to tam agenturní zaměstnance hmm. tam a zpátky to je to novodobí otroctví já si myslím že ta budoucnost je někde jinde. A možná ty pak ještě jako podnikatel, který platící daně, si musíš dívat na to, jak oni berou pobítky a, ano, a ještě a no, to vlastně stát jako dotuje. To jo. jsem, já tady jako nechci kňučet celou dobu, ale je, je, to přesně tak a takhle to bylo po té revoluci, kdy, kdy všechny tady tyhle ty montovny s velkou slávou vlastně dostávaly všechny ty pobítky a ty jako firma vlastně bojuješ poměrně jako těžce. My jsme, taky se ještě pokňučím, my jsme vlastně žádali o dotaci na, na vývoj 3D tisku betonu a to ministerstvo nám ji nepředělilo, protože jim to přišlo, že ta technologie není dostatečně inovativní, že už to tak nikdy Měli někdy jste dělal. zkusit třeba toustový chleba, na no to se dává <laughs> tak no, ale ne, jako určitě si, určitě si ty firmy, je to, je to, svým způsobem smutný, že vlastně ty firmy tady suplujou stát jako v mnoha oborech, hmm. ve školství, v, v nějakým prostě rozvoji lidí, že tady musíme mít každá firma, která jako chce nějak fungovat, tak má nějakou svoji akademii, protože ty, ty lidi třeba nejsou na úrovni, ale je to asi daný, že ty školy nejsou na úrovni, je to daný tím vývojem, i ta politika se bude zlepšovat. Tady máme jako máslo na hlavě všichni, protože jako všichni k že, že, politika stojí za ale nikdo z nás jako by, by tam nechtěl jít. Já jsem to krátkodobě zkusil v komunální politice, jako aspoň trošku pomáhat, ne, ne, nějak moc, ale je, je, to prostě velmi náročná práce, všichni vám nadávají, takže pokud jako někdo neví, co by, tak běžte do té komunální politiky, tam začněte a tam jako je to hodně vidět a tam dělejte dobro a takže hmm. asi, asi musíme všichni nějak maloučku věřím, že se to bude zlepšovat, ta, de, ta demokracie je přece jenom u nás mladá, máme takový jako dětský nemoci, tak snad se to bude lepšit. Já bych ještě doplnil k těm pozicím, jak jsi říkal, svoje děti dejte na takovýhle pozice a tak, to právo určitě nedoporučuju, protože no. podle výzkumu Goldman Sachs po administrativních a office pozicích je legal jako právní Uh, pozice budou nahrazeny umělou inteligencí jako druhý pořadí. Jo? Asi v nějakých 43% pozic jako de facto budou nahrazený. Naopak musím říct, uh, jak jsme tady zmiňovali zemědělství, po kterém si dneska člověk řekne, zemědělství to je jakože jako, jako úpadek, ne? Ale kolik jsme hledali třeba různých pozic, jakože Agriculture Innovation Manager, třeba tam jde v Litvě a podobně, kde jsou různé inovativní firmy v tom Baltiku, které zase dělají tady ty roboty pro celý svět. A člověk může být, když to řeknu, přeženu zemědělec, on spíše ten ITák, že on ještě ten zemědělec, spíše ten technik, ale je to ta technika spojená s tím zemědělstvím a to je to, je to řemeslo, jak říkáš a tak dále. A podle mě se trošku k tomu už, už i jako. Um, Vracíme, jo, protože už tady přerostly takový ty, uh, možná takový ty uh, už tatínkové a maminky, který prostě museli fakt jako haslit za každou korunu a tak dále, už jsme na té pyramidě trochu dál, že si můžeme říct, ale teď chceme i pro ty naše děti už trochu něco jiného, už to není jenom o to, že nám tady Němec dá práci a my teda jako budeme dřít celý život. Jo, ale to... už ta, už tam máme trošku i ty jiné motivace, ale je to vidět i na tom rekrutmentu, že tady jenom vznikají takovýhle jako pozice mm. Agriculture Innovation Manager. Jo. No a to je to řemesl... Teď se navážu to řemeslné zemědělství. Když by někdo chtěl, že poptávka po biopotravinách prostě roste, třeba u nás na Vysočině sehnat jako kuřata v biokvalitě z volného chovu je jako téměř nemožný a je odebírám, čekám na ně rok, než jako to někdo, někdo nechce dělat, někdo, že jo. Jako, ani, ani jako tam pracovat. No, že? Těžká těžká práce. čeká rok na Teslu třeba no, já bych já bych si za ně i, i jako zaplatil a věřím, že i jakoby mnoho lidí by. Jo, to je ten koloběh těch peněz, kdy ať ty kuřata zdražej, ať prostě si žijou dobře, nemusí to dělat jako ve velkým, ale když bude spoustu takových malých farmiček, ale to zase vymyšlíme vymyšlený tam, když pojedeme do Švýcarska, nebo kamkoliv, kde mají ledničky prostě se sírama před každým statkem, a, a někdo jim tam prostě nechá ty peníze a, a funguje to, takže Uh, ale zase si myslím, že že to je na dobrý cestě, že se to tam pomalu dostává, a jenom tady nějakým způsobem, jo a zrovna možná to je dobrý point, že to nikdo nechce dělat, protože zrovna v tom třeba chytrým řemeslným zemědělství by tu tvrdou těžkou práci měla dělat ta automatizace, a ty tak. lidé tomu přidávat tu myšlenku, tu péči, řešit jako ty složitý věci, a nemusím chodit jako daleko, když třeba v mojí práci jako manažera nebo ředitele firmy, tak je to ta rutinní práce, která mě jakoby nebaví, kterou nechci dělat, kterou by měl za mě zastat nějaký robot nebo softwarové nějaké tabulky a nějaké jako chytrý dokumenty. A já už potom buď teda dělám tu tu vizi, její naplňování a potom řešení těch problémů, který ten, ten robot ještě jako za mě nevyřeší ani žádná umělá hmm. inteligence. A tím vlastně zvyšuju zase tu přidanou hodnotu tím, že neplýtvám svým časem na rutinní práci, kterou jako v podstatě moje, mo, to je moje povinnost to předat tuhle tu rutinní práci nějaký automatizaci, protože já pak využiju svého potenciálu, který jako v mém případě není jako řemeslný, že bych něco dělal rukama, protože nejsem úplně dvakrát šikovný. A naopak, kdo je jako šikovný rukama, tak by to jako měla být jako jeho morální povinnost dělat ty krásné věci, které jako přispívá nám všem, že jo? Takhle byly řemesla dřív, ty se ctily, ty se pak všechny jako zadupaly, jako pod vidinou jako krátkodobých zisků, protože to byla jako tvrdá práce. Ale teď ta automatizace nám vlastně dává tu příležitost dělat jakoby tu sofistikovanou práci, jo? staňme se prostě průvodci na horách, staňme se maséry, staňme se prostě učiteli tenisu, tancování, i, i potom, jo, jo ale teď jako říkám nějaký příklady, ale těchto těch, ať se bavíme o čemkoliv, bavili jsme se o zemědělství, strojní výrobě, nějaký rekreologii, všude, kde budeš jako odborník a řemeslně a budeš to dělat s nějakou jako láskou, jak se říká, takže vždycky se najde někdo, kdo ti to zaplatí, ale to bude zvyšovat to bohatství celé té společnosti, protože vlastně, jo, myslím, že to Švýcarsko jako malinká země je, je toho příkladem Dánsko a tady tyhle ty země si myslím, že žijou jako na velmi jako vysoký úrovni kvality života a není to tím, že by jako dřeli od rána do, do noci, že se museli upracovat k smrti. Pojďme se asi podívat na ty lidi. My jsme se tady hodně teď bavili o těch robotech a tak dále, ale vlastně ten váš, řeknu, nebo i ten tvůj osobně, že jo, styl řízení je to, o čem se mluví. A, a já na to hned navážu, to je super můstek, to mě až teď docvaklo. To je vlastně o tom, že ty lidi musí být jako šťastný v tom. A já jsem se jako by hodně věnoval štěstí v práci tomu tématu. To, co se nám nepovedlo, že jsme to poněkud přehypovali, že jsme, že si z toho všichni lidi, nebo všichni lidi, řadně, někteří lidé si z toho vzali jenom to štěstí a tu svobodu, pak se nám jako vytratila ta, ta efektivita. práce. Nebo ty výsledky. Jenom to štěstí, který, ale práce tam není. Který nejdou oddělit, jo? To je na tom to, to zajímavé a já můžu říct, že deset let mého jako zájmu o štěstí v práci, kdy vlastně všichni řeší, co je toto štěstí v práci, tak já jsem po deseti letech došel k tomu, že to s největší štěstí v práci je ta práce jako taková, to, že ji dělám správně a to, že mě naplňuje, to, že si najdu ten svůj obor a nikomu nevnucuju žádný obor, ale zase se bavíme zemědělství, řemeslná, tohle, tohle, každýho baví něco, ale pokud to dělám prostě špičkově, tak mě to prostě naplňuje, chci to dělat, jako žiju ten svůj prostě sen a myslím si, že ta, ty podmínky tady v té republice už jsou takový, že každý si může vybrat, každý se na to může nachystat, ty rodiče už do značné míry vyrostli v nějaký jako svobodný zemi, takže můžou ty svoje děti nasměřovat nějakým jako šejpováním, jako nemusím je prostě zavřít tamhle, tady se už tohle se nauč, tady to, ale už je nějaké tvaruju, nějaké jako z plastelíny splácávám a oni se doplácají sami a i to naše fungování, ta kultura naší firmy vlastně jsem založil na tom, aby to ty lidi bavilo. A my máme pět hodnot a jedna z těch hodnot je zábava. A my jsme se strašně báli jí tam tu zábavu dát, protože jsme říkali, že přijedeme tady do automotivu, někde do Volkswagenu na jednání, že jim budeme dodávat, teď oni tam uvidí zábavu, teď si budou myslet, že jsme nějaká banda prostě nějakých hypíků, uh, jako který <laughs> prostě nedodají. A byl jsem třeba ve Švédsku, ve Skány a já mám takový jako dobrý zážitek. Já jsem tady dodával, nebo nabízeli jsme pro jednu tady korporátní firmu, tam byl jako korporátní uh, nákupčí a ten nám hned na začátku řekl, pro mě existuje jediné kritérium a to je cena. A teď my jsme procházeli tu naší prezentaci té firmy a teď tam byly ty hodnoty. A on říká, prosím vás, dejte mi pokoj s těmhle americkými kravinami, jsem jimi přesycen. <laughs> Říkám, to tultok... no, mě kolega vedle říkal, tak tomu nic neprodáme. No a pak jsem byl na jednání ve Skánii, ve Švédsku, kde byl jako šéf. A, ne, a neprodališ. Neprodali, nikdo jsme pro ně já, nic nedělali. Mongolci pro... to dělali. Dělali jsme jednu, jednu nabídku a my jako nechceme mít jako nejnižší cenu. Jasný. A to jako málo kdo, kdo dělá to řemeslo jako řemeslně, tak vůbec jako bude jeho hodnota to dělat jako za nejnižší cenu, to prostě se tluče, jo. A, a byli jsme ve Švédsku, šéf závodu velkého. půl hodiny z 4-hodinový prezentace jsme se bavili o hodnotách. Jo, a on říkal, jak mě váš první projekt, co jste tady dělali, byl špičkový, jak mě zaručíte, že ty další projekty budou taky takový. Mluvili jsme o hodnotách, jak, jak fungují. A teď tam byla ta zábava. A on říkal, no, zábava, jak, jak to vnímáte, jak se to u vás jako propisuje. A říkal, no, protože jsme třeba měli projekt, kde byl jako zákazník, který se choval jako velmi tak jako arogantně vůči našim lidem a vůči všem. A kdyby my jsme tam ty lidi, my jsme měli jistotu práce tady u toho zákazníka, a my jsme řekli, děkujeme, ale už nebudeme pokračovat v tom projektu nebo v dalších fázích. Dodělali jsme, co bylo potřeba, a už nebudeme pro vás jakoby dál pracovat, protože prostě jako, to není, jak jsme, neřekli jsme jim, že jako, pro ně nechceme dělat, ale nějak jsme to prostě řekli uh, politicky korektně. Ale ten důvod byl, že kdyby jsme tam ty lidi nutili být u toho zákazníka na tomhle projektu, tak ty lidi by nám odešli, protože by je to jako nebavilo. A už zase dostáváme k tomu, jako my všichni, já chci dělat práci, která mě baví, tak přece nemůžu k tomu nutit jako kohokoliv jako z mých lidí. A v podstatě mi říkáme, že všechno u nás v FISu je dobrovolný. Buď se to buď to tak jako musíme vysvětlit, proč to či ono děláme, anebo ty lidi musí chápat, že to směřuje k našim dlouhodobým cílům, protože pokud něco dobrovolný nebude a budu je k tomu jako nutit dlouhodobě, tak dřív na pozic odejdou a my přijdeme o to jako know-how těch lidí, který jsme dlouhodobě budovali a tak jsou nástroje, buď je to jako formou nějaký dohody, snažíme se jako měnit. Ono hodně, hodně Záleží i na tom názvosloví. Já jsem se vždycky tomu smál, vždycky mě nějaký mentor říkal, hele, neříkejte tomu oddělení, oddělení, oddělujo, říkám, haha, hi. Ale ono, pak jsem zjistil, že ono to jako hodně má v té hlavě, někde na tom potom yeah. pozadí, v tom podvědomí, nám to běží, jo. My, já se, já by téměř nikdy neříkám našim lidem zaměstnanci, to by téměř nepoužíváme, občas se přeřekneme, ale prostě jsou to lidi, pro nás jsou to lidi, jsou to členové týmu. Teď jsem psal výroční zprávu, tak nemáme slovo zaměstnanci, nemáme, nemáme slovo oddělení, oddělení oddělujou, tak máme jako týmy, a nemáme jako nařízení, máme dohody. Protože jsme se na tom jako dohodli. Už to, že někdo u nás jako pracuje, je vlastně dohoda. My nikoho u nás jako nedržíme násilím v kleci. A ani nezneužíváme jako jeho sociální situace. Hmm. Ne nemáme agenturní lidi z Mongolska nebo z jiný země, kde zneužíváme jejich sociální situace proto, aby jsme tady z nich jako vyždímali jako jejich levnou práci. A, takže to jsou takové jako drobnosti toho, toho fungování, řekněme, na úrovni. A v to uh, oh. Možná celkově, jak uh, že občer, ty jsi říkal, jsme teď se bavili o té o zábavě. Uh, ty další hodnoty jsou teda co? Další no. hodnoty jsou uh, tým, čestnost, profesionalita, flexibilita a ta zábava. Jich pět. Uh, uh, můj mentor, uh, takový životní Petr Skondrianis, mě říká: Všude, kam přijdeš, tak mluv o hodnotách, ať se to tady trochu uchytí v té republice. My jsme zavedli v roce 2016. Uh, tehdy. Uh, mě jedna taky moje mentorka Pavla Homolková vysvětlila, co jsou skutečné hodnoty. Já když jsem firmu zakládal, tak jsem si to přečetl v nějakých jako mnoha knihách, že správná firma má hodnoty. Tak jsem je vymyslel, těm lidem jsem je nadiktoval a oni si je nikdy nepamatovali a mě tím štvali, že si je nepamatujou a Pavla mi potom řekla, hele, to je jako úplně špatně, ty hodnoty si musí vytvořit ten tým a musí to být ty hodnoty toho týmu. A tak mě, já jsem na ní koukal hodinu a půl s půsou, pusou, co jsou to ty skutečné hodnoty, teď o tom píšu teda knížku, co by měly být skutečné hodnoty jednotlivce a, a týmu. A říkala, no hele, bude vám to trvat jako minimálně půl roku. Říkám, blbost, to máme za 14 dní vymyšlený, trvalo nám to rok a půl, než se ty hodnoty jako definovali a bylo to opravdu hraní se slovíčkama, s významama, jestli budou tři, čtyři, pět, šest, těch je tady těch pět. A potom to trvalo několik let, než se jako uchytili a uchytili se tak, že si z nich ty lidi dělali srandu. Takže hmm. uh, říkali, hej, máme tu profesionalitu, tak udělej tohle a tohle. No a teď musím říct, že jsme jako stoprocentně hodnotově řízenou firmou, že naši lidi se všichni se rozhodujou podle toho, jestli to či ono rozhodnutí naplňuje tu hodnotu. Takže skutečně se lidi zamyslí, hele, udělám tohle takhle, je to profesionální, je to prostě jako zajedu, teď tady řešit tenhle problém, je to, je to flexibilní, máme na to nějaký trička, máme na to uh, nějaký nástroje a třeba když jsme dělali anonymní dotazník, uh, nějaký prostě spokojenosti, máme hodně kanálů jako zjišťování feedbacku od od našich lidí. A když jsme dělali, když jsme dělali dotazník, tak já myslím, že 98% nebo 96%, jaký, jaký velký číslo lidí řeklo, že, že hodnoty jsou pro naše fungování důležitý. Když jsme se ptali, jestli by někdo je doplnil, tu hodnotu, nebo rozšířil, tak tam byl myslím, jeden návrh, asi ze 150 respondentů z těch 200 lidí, kteří vyplnili jako dobrovolně, nebo ani tehdy jsme jich tolik neměli, třeba ze 180 lidí nám vyplnilo dotazník 150 lidí jako dobrovolně, což mě přijde jako fantastický, kdo někdy dělal nějaký dotazníky, tak, tak ví, že to není jako nic jednoduššího. takže i to, že takhle ty lidi velmi pozitivně hodnotí hodnoty, a oni jsou důležitý už při tom náboru. My děláme stejný workshop s nováčkama, děláme onboarding, 14 denní, máme například 14 denní onboarding jenom na firmní kulturu. Jo, což je obrovská investice, samozřejmě, že nás jako netěší ty peníze, které do toho dáváme, nebo netěší. Jako jsme si vědomí toho utrácení, ale víme, že ta investice je strašně důležitá. A kdykoliv někdo třeba přeskočil z nějakého důvodu onboarding, že jsme jeho odbornost potřebovali nutně někde jinde, vždycky byly problémy, protože ten člověk neznal ty dohody, a už je to jo, takový drobnosti, jak fungovat jak fungovat na nějakém chatu. Jo. Jo? Máme, máme, třeba instantní messaging, nepoužíváme téměř e-maily, používáme řadu takových jako moderních nástrojů. To já ti musím, já jenom abych nepřišel, ne, ale na všichni hodnotám, aby jsme od toho moc daleko neutekli, to pak jako o tom návodu bych se samozřejmě rád dozvěděl. Ale k těm hodnotám, když jsi říkal tým, jo, tak to má každá druhá firma má nějakou týmovost. Já jsem sám se dělal ve firmě, jsem měl hodnotu. Nejlepší tým vyhrává. Jo, tak. Ale přitom v těch firmách to jako neznamená prakticky nic. Tak v čem je u tebe ten rozdíl? Jo? Proč tebe ten tým jako to něco znamená a jinde ne? V čem to vysvětluješ? Řeknu, konkrétní příklad. Teď naše inovace 3D tisk. Máme tým architektů a máme tým realizace. Tým realizace něco tiskne, je prostě nástavbě, je to produkce, výroba a je tam architekti, kteří něco vyvíjí jako domy. Pak jsou tam technici, kteří vyvíjí mechaniku a každý má nějaké svoje zájmy. Teď jsme tam měli takový prostě střed, že ty byly nespokojení s těma, tam ty s těma a uh, vlastně jsme udělali jako týmový sladění a říkáme jim, podívejte se, máme tady hodnotu tým, tak prosím upozačte svoje ega, kdy jako vy chcete, já chápu vaše technický ega, každý chcete jako dosáhnout toho nejlepšího ve svém oboru, ale Bohužel prostě, bohužel, bohu dík, jsme tady prostě spojený nádoby a musíme dosáhnout toho úspěchu jako celek. Že už jenom to, že my znamená víc než já, tak toho je ten tým. Jo? Další příklad, pivo z Nováčky. Každý dva měsíce máme onboarding, nastoupí Nováčci jo? a teď, jako když už půjdete po 20. na pivo z Nováčky, tak už vás to jako při, trošku přestává bavit. Hmm. Ale to je to týmový, jo? to je to týmový. Hele, je to týmový, pojďte na znovu, znováčky. Děláme spoustu uh, takových jako uh, volnočasových aktivit. Pořádáme liže, kola, fotbálky, hokeje, všechno možný. A týmový je už jenom na tu akci přijít. Jo? A tady ty můžeš jako argumentovat, hele, my všichni víme, že tohle to vytváří ty pevné vztahy. Každý si to dovede představit, že prostě nějaká dobrá chlastačka nebo nějaký fotbálek prostě dá tomu týmu prostě neskutečnou jiskru a impuls a energii. Jo, ale ono, když je to pak po desátý, tak už to jako přestává mít ten punt z toho jako wow efektu toho nadšení. Ale je to to týmový, jo. A každý teda potom, že rodiny je takový. A to rozhodnutí, Jo, hele, já mám tady ještě tu firmní rodinu a i o tu se musím jako nějak starat a jako nebudu každý víkend někde na fotbálku, protože pak bych neměl tu rodinu doma. Ale jo, najít ten balans a tohle je to týmový a my teď jako věnujeme hodně času popy je důležitý mít ty hodnoty popsaný. Jo, a mít tady tyhle ty, ty, ty stories zatím, co to popisuje, aby mm, to nebylo, mm, to, to já, já, na to já, já jsem já. alergický, jo. takový ty sranda, Jasný. takový mm. ty rostomilý uh, obrazy v těch zasedačkách, co jsou ty naše hodnoty, mě nikdo nezná, všichni se jim smějou, pak je to vlastně kontraproduktivní. Co a... když někdo nebude chodit právě, protože jsou často zaměstnanci, kteří prostě byli třeba engaged, chodili na ty piva a tady ty věci a najednou nechodí. Ale, máme, jako máme, dět, my, ale? Máme, my máme člověka nebo lidi, nebo pozici, roli, která se jmenuje navigátor a ten vlastně nějakým způsobem naviguje ty naše lidi v tom našem svobodním světě. A, není to, na schvál jsme si to pojmenovali navigátor, že to není ani coach, ani, ani lídr, ani, ani mentor, aby se to jako nezaměňovalo. A ten navigátor je taková jako GPSková navigace a on ti říká, hele, nejlépe do cíle dojdeš jako tady tudy, tady není zácpa, tady asi nabouráš, ale to řízení jako tvoje, to, kudy vedeš to auto, už je na tobě. Takže když ti navigace říká, nejezdí do té zácpy a ty tam přesto vědeš, anebo si řekneš, že navigace tě vede do rybníka a ty jako slepě jako poslechneš, takže si tam najdeš, jakoby navigace ti něco radí, ty se musíš rozhodnout sám a máme to, co funguje, to je jako velmi zajímavé, že ty týmy jsou takový dost sebečistící. A zajímavé je, co jsme zavedli brilantní onboarding, je, že ty noví lidi jsou víc ice často, než ty jako Zakladatel, než ty původní, co čas, často byly jako tady za zásluhy. Nám se udála taková očista poslední roky, že odešla řada z těch, co nemdrželi ty hodnoty, hmm. nebo neměli za své tolik ty hodnoty a byli v té firmě jako za zásluhy a tím se ta firma tak jako čistila, pročistila a teď ty týmy jsou jako zajímavě velmi sabočistící, protože tam je poměrně jako velký tlak na výkon a to, co jsem říkal o tom štěstí v práci, ty, ty, lidi nejvíc baví ta, ta skvěle odvedená práce a jim vadí, když jim to někdo kazí a oni dokážou pochopit, že to někdo, že někdo junior, tak má tak ho mu pomůžou, poradí, jak kdo to říkal, to je nějaký starý přísloví, já nevím, si ho řeknu správně, neumíš, ne, ne naučíme tě, nemůžeš, pomůžeme ti, nechceš, odcházíš. Jo, to říkalo si baťa nebo ještě jo, někdo No zní to tak, že to bude něco Ale ono to má jako svou, svou jako pravdu, jo? Hm? Pomůžeme ti, když ne, nemůžeš, naučíme tě, ale pokud jako seš tam ten těch studní a to, co funguje v těch sebeřízených týmech, je je právě jako odolnost vůči tady těm travičům studní, kteří jako by někde jako proplouvali a tohle to je teda zajímavé, že ten tým to jako strašně rychle semele, že toho člověka tak jako, no, když řeknu otráví, tak to bude znít blbě, ale ten člověk pozná, že to není jeho šálek kávy. Jo? On není špatný třeba, ale má jiný ty hodnoty a jsou týmy, které mají jakoby jinou hodnotu, který, který třeba fungují na jiných principech. A u nás je třeba důležitá ta zábava. Zábava pro nás mimo jiné znamená, že řešíme i složité problémy s úsměvem. To je velmi těžký. No, já jsem sám, když jsem byl prostě na place, oživovali jsme robota, 3D tisk, první tisky, já jsem na to sám koukal, teď ten programátor rozmlátil ten výtisk tím robotem a strašně se tomu smál, ne? A já si říkám, co se tomu stlemí, já ho zabiju. A pak mě jako došlo, ono jako teď už s tím nic on to asi jako neudělal na schvál, a to je vlastně to, co bych jako já měl oceňovat, že se tomu jako umíme zasmát a když tady budu chodit a řvát, jako uh, ty seš debil, ty jsi tady rozmlátil robotem, to ničemu tím nepomůžu, jo? Tak jenom učit se tady tenhle ten skill, hmm. Jo, a šířit to mezi sebou, když bude prostě, hele, tak řešíme i složité problémy s úsměvem, jo, neříkám, že to je sluníčkový, u nás všechno růžový, všechno funguje, nefunguje, ale jenom, že tohle to víme, že je to něco, o co se snažíme, tak je prostě v tom našem týmu prostě chceme mít usměvavý lidi, který jako si nehrajou na nějaký chytrolíny a poučují se a, a peskují se. Je to prostě náš styl práce, který pro nás funguje a ten je, řekněme, do nějaký míry, do značný míry definovaný těma hodnotama. Když máte takovouhle jako hodně specifickou firmní kulturu s důrazem na sebeřízení, odpovědnost, že máte transparentní mzdy, že, což taky asi každému nebude přijímat. Takže, jako specifický, jak si ty lidi tam vybíráte? Jaký máte náborový proces zatím? Uh, není to pro každého. Vybíráme si je, řekněme, tak když řeknu pečlivě, tak vám neřeknu asi nic jako zajímavého. Uh, co nám třeba hodně funguje, jako praktický příklad, tak jsou videodotazníky, kde je série otázek, a, a které jsou speciálně jako napsané, tak jako a, mezi linkama, aby ověřovaly hodnoty těch lidí. A tohle je třeba, pokud ten člověk jako splní ty hodnoty, a často se nám stává, že upřednostňujeme, říkáme, jedno z takových našich jako pravidel, nebo jak to nazvat, je, uh, hodnoty jsou vždycky více než expertíza. Takže jsme tu firmu vlastně postavili na víc juniorních lidech, kteří splnili ty, ty kulturní ten kulturní meč, což nás třeba zdržovalo v tom výkonu. Nebyli jsme tak efektivní, neměli jsme takový zisky, ale prostě byla to ta zábava, kterou bychom nikde jinde neměli. Teď jsem se bavil s jedním kamarádem, kterýho jsme chtěli jako nahajerovat a on dělá v Americe, dělá tam AI, je prostě jeden ze světových odborníků. A říkám, podělat s náma, tady budeš mít příležitost jako v, v, v průmyslu, uděláme světový produkt. Až říká, to, co já tady vydělám prostě za den, tak v Americe jako vydělám za mě, to, co, to, co tady budu vydělávat dva měsíce, tak v Americe vydělám za den. Říkám, jasně, to je prostě ta hodnota jako toho, toho zisku, to já ti jakoby nenabídnu, i já, kdybych šel někde do Ameriky, tak tam budu vydělávat ty peníze, ale to přece nemusí být jako to jediný kritérium, nebo pro někoho je, pro mě ne, pro lidi v ISU asi to taky není to primární kritérium, protože chceme jako naplnit ten život tou produktivní prací, v tomhle případě jako v automatizaci, ale samozřejmě nejsme jako hloupí, že bychom si nechtěli vydělat jedna pěknou dovolenou, koupit si pěkné věci. Ale vidíme nějakou tam tu udržitelnost, jo? vidíme tam, že prostě se postupně zlepšujeme, takže jsme nevsadili na, na ty jako super zkušenáky, kvůli kterým bychom museli pokřivit tu firmní kulturu, protože jsme cítili, že by se nám třeba ta firma celá rozsypala, a třeba by nemohla pokračovat. Takže jsme vsadili jako tady na tuhletu cestu a ty lidi, lidi vybíráme a to, co je zajímavý, že teď vlastně my jako nemáme nouzy o lidi. Nám se třeba přihlásí na Inzerát jako na konstruktéra se nám přihlásilo, nevím, 400 lidí a my jsme z toho vybrali dva, protože třeba jako by nebyl ten meč Myslím, že opravdu sen, jako mnoha firm, mít takovýhle počty lidí to. na kvalifikovanou pozici, ještě takhle nedostatku, jako je konstruktor. Je to tím, že už opravdu to povědomí máte v tom oboru? Je to to povědomí, u nás u nás je. Co je důležité, já se dostávám k tomu, že to není práce pro každýho. Oni všichni, jako by hodně lidí vidí tu svobodu, ale u nás je jako obrovský fakt jako tlak na výkon. Jo? my Prostě nás to baví, ten výkon. A, ale ten výkon řada lidí... Což je vzácný podle mě, jako toho dosáhnout, jako, že, je, že to ty lidi berou tímhle způsobem. No. Je to, to, by to nebylo, že jo? spousta lidí si myslí takhle, jako, že kultura firmy, jako tam to bude pohodička. Že jo? To se nám stávalo dost často a měli jsme s tím jako dost problém, že, že potom ty lidi tak jako stáli a čekali... Uh, co, co, se bude dít, ono, zase, kdo, kdo jsme zažili tu revoluci, tak jako to víme, to, to jsme to viděli po té revoluci. Všichni volali po svobodě a když ji jako dostali, tak vlastně nevěděli, jako co s ní. Mm -hmm. jo, takový mm -hmm. pěkný příklad je, jak, jak přišla ta nová a, a, teď tam byly ty reklamy a teď se všichni bouřili, že tam nechtějí ty reklamy. A teď ten železný každý týden vysvětloval, pokud chcete mít televizi zdarma, tak tam musí být reklamy. A nikdo to nechtěl pochopit, protože oni byli zvyklí, že byla televize bez reklam a stejně tak prostě chtěli mít svobodu a ještě jako všechny ty výhody toho socialismu. A to je to stejný jako u nás v té práci, že, že ty lidi chtějí jako i svobodu, ale nechtějí třeba tu zodpovědnost ale už se to lepší a je to potřeba furt vysvětlovat a jeden z mých jako nástrojů, co musím jako furt dokola dělat, tak je furt jako vysvětlovat ty souvislosti a je to ta transparentnost a je to ta otevřenost a ty otevřený mzdy a když jsem našťoval různé konference, tak tam byly takový dobrý diskuze o tom, hele, budeme mít otevřenost, ale budeme mít jenom částečnou otevřenost a, a nebudeme a ukazovat a tohle a tohle a tohle. Já říkám, to je blbost, to jako je protimluv. Jako neexistuje částečná otevřenost, protože pak jako vždycky něco schováváš. A taky prostě jsem si říkal, budeme zveřejňovat ty mzdy a, a jako co se stane, nestane a všichni říkali to, jako v Čechách nemůžeš udělat. Ale ne, nestalo se víceméně jakoby nic negativního. Jsou Ale diskuze. nemuseli všichni to zveřejňovat. Jako to všichni nějak... zveřejňují, všichni mají Může mzdy, všichni, včetně, včetně mojí mzdy. Všichni ví mzdy jednak ví, neukazujeme, není to nikde jako vystavený, že by v tom někdo listoval, jednou ročně to prostě ukážeme, aby jsme prostě dodrželi nějaký jako GDPR a takové věci. Jasně. Nikdo neřekl, že nechce jeho mzdu ukázat. Co je zajímavé, že ano, jsou diskuze, kdo má jakou mzdu, ale zároveň ruku v ruce s tím je diskuze, Chceš mít stejnou mzdu, co za to předvedeš? Takže my jsme vlastně tímhle tím nástrojem vlastně vnesli tu téma, jako co, co, něco za něco, když chceš jako ohodnocení, jaký produkt za to nabízíš. A my učíme naše lidi nějakému podnikatelskému myšlení. A pokud chci, mám svůj projekt, který potřebuji realizovat a chci na něm řídit náklady, tak přece musím znát jako ty svoje náklady, takže musím znát ty mzdy těch lidí a tady ta jako aura jako tajemství jako mest a to ukázat, to, protože to zase jako pramení tady z nějakých jako, uh, uh, chamtivých jako uh, vykořišťovatelů, který jako ředitelé mají 6000 uh, tisíc násobek jako platu, průměrného platu v té továrně, tak pak se za to samozřejmě jako stydí. Jo? Mm, určitě. Ty jsi měl nějaký dotaz ještě na ten rekrut, pan Matěj. Jo, viděl jsem u tebe post možná už je starší data. Na LinkedInu si, si tam dával příspěvek, že vám link, na LinkedInu jste nabrali HR manažera a CFO a ještě nějaký další lidi. Je to něco, že my jako LinkedInem se tady občas zabýváme, takže je to něco, s čím na nějak jako systematicky pracuješ, nebo je to tak spíš vedlejší efekt no, jakých jako tvých aktivit? Ale pro mě to je jako nástroj, když budu radikálně upřímnej, tak já jako bytostně nenávidím sociální sítě, a, a jako něco tam dávat mě způsobuje fyzickou bolest, okay. ale uh, skonor mě poradil, že tam mám dávat něco, co ve mě způsob, co, co ve mě vyvolá jako nějaký emoce, tak uh, když jako mě něco udělá radost nebo když jako potřebuju, jo. tak to tam jako dám. Uh, že je to, je to jeden z nástrojů, asi mě taky řadu, řadu věcí naučil a i to beru takovou jako sociální zodpovědnost, že spousta věcí mě inspirovala na tom LinkedInu, tak chci šířit dál a chci beru to takový jako marketingový nástroj, i ta firma by, by měla mít jako sluš, slušnej, slušnej, prostě nějaké nějak, nějaký, informace o sobě, takže beru to jako komunikační kanál současnosti a my se snažíme jako nebejt lakomí na to naše know-how a, a hodně, hodně firem, jako tam, kde jsme, tak já myslím, že Richard Branson říkal, že, že jako know-how je něco, co už jako pravděpodobně někdo umí a, a jako nemá smysl to to vymýšlet, takže my jsme se inspirovali někde a teď bychom to chtěli vracet a možná je to i, i součást nějaký toho zlepšování té kultury obecně v té české společnosti, takže rádi chodíme na různé konference a do podcastů děkuju za pozvání a nějakým způsobem o tom, o tom mluvíme, nebojíme se, že bychom tím jako pomohli konkurenci, naopak si myslíme, že vlastně tady to naše český Silicon Valley by si mělo pomáhat navzájem v tom jako vůči tomu světu, takže to není jako my versus tady firmy vedle přes ulici, ale mělo by to být jako my versus jako zbytek světa, pojďme jako se dostat spolu, pojďme jako využít ty společné síly, tady. Super, to si myslím, že je hezký závěr a děkujeme, že jsi přišel. Díky. Já moc děkuji za pozvání.